milí pánové, je vás všechny vítám, ale především vítám vzácného hosta, pana docenta Jaroslava Zvěřinu. Máte skromně bez titulů napsané jeho jméno, vynikajícího odborníka, předního českého sexuologa, politika, jak jsem zjistil, taky autora mnoha publikací, mnoha odborných knih. Takže ho vítám v našem akademickém společenství, mám rád, že jste přišel po jiném počtu. A pane docente, máte slovo asi nejspíš. Já děkuji za pozvání, netušil jsem, že vkročím rovnýma nohama na mši, ale to bylo zajímavé. Já se domnívám, že nikdy není jaksi pozdě se něco dozvědět o nějakých těch základech lidského sexuálního chování. Chci předeslat, že jsem především lékař, psychiatr, sexuolog, gynekolog a urolog, samouk. A v tomto směru tedy ty mé zkušenosti s lidskou sexualitou nejsou tak jako, řekl bych, hluboce filozofické někdy a nejsou tak hluboce ani, řekl bych, ideologické, protože, jak říkali klasikové, doktoři jsou ti, co hledají problémy tam, kde lid obecně nachází potěšení. Takže pro nás doktory je ta sexualita často viděna přes nejrůznější rizika a mýty a iracionality a hlouposti, které lidi jak si vyvádějí a potom u nás hledají útěchu, protože pro spoustu lidí je ten lékař taky cosi jako zpovědník a je to prostě oblast, která je zatížená nejrůznějšími předsudky a takovými věcmi. My jsme to tak jako trošku neurčili úplně přesně, tak jsem vybral tyto slajdy. Já jsem, jak vidíte, Brno 2014 na toto téma sexuálních menšin jsem přednášel na brněnské přírodovědecké fakultě studentům antropologie. A myslím, že by se to hodilo i tady, protože vy nejste tedy medici, takže vás ta medicína zase tak moc nebere, předpokládám. Co se týče těch základů lidského sexuálního chování, tak ty jsou ovšem samozřejmě daný tím, co do nás jaksi vložil stvořitel nebo Darwin, nebo jak chcete naznačit toho, kdo to tady všechno začal. Tím základním pro určení toho, jestli jsme muž nebo žena, je chromozomální pohlaví, tedy to, čemu říkáme sexuální chromozomy. Žena má sexuální chromozomy dva krásné X chromozomy, já vám je pak ukážu, zatímco muž má kromě toho jednoho perfektního X chromozomu, takový jeden nedomrlý Y chromozomek, a muž je proto samozřejmě mnohem méně dokonalou bytostí než ženy a také bytostí zranitelnou velmi. Co určuje, jestli se vytvoří muž nebo žena, tak samozřejmě detailní rozbor toho určení není úplně, ale ty chromozomy samozřejmě vedou k tomu, že se vytváří již před narozením toho plodu gonády. Sexuální hormony, které jsou produkovány gonádami před narozením, tedy v tom vnitroděložním životě, se zatím tedy nepodařilo prokázat velký význam jiných než androgenů. To znamená, testosteron produkovaný ve varlatech má-li šanci působit na periferní tkáně toho plodu a na mozek, tak formuje toho jedince jednoznačně mužský. Když se člověk narodí, tak jeho sex je určován podle velmi jednoduchého principu. Ten novorozenec buď má, nebo nemá něco, co vypadá jako penis. Pokud to má, tak je to kluk, pokud tam nic nenajdou, tak je to holčička. Tenhle velmi jednoduchý, naprosto triviální sexovací princip funguje s 99% téměř pravděpodobností. To znamená, skoro se nemýlí ti porodníci nebo
ti perinatologové. Jen velmi vzácně se stane, že je tam nějaký intersex, ale to je na dlouhé povídání. Takže tam se určí holčička nebo chlapeček a potom nastupují samozřejmě všelijaké ty interakce, vlivy sociálního a kulturního prostředí, hormonální puberta a všechny ty věci kolem. Obecně, když se podíváte na ten graf nebo tabulku, nebo jak tomu budeme říkat, tak bych chtěl zdůraznit jednu věc. My hrozně přeceňujeme vlivy sociálního a kulturního prostředí a obecně výchovy. Je to moderní kulturní fenomén, takový ten konstruktivismus psychosociální a politický v podstatě, kdy se tvrdí, že člověk vlastně vzniká tím, že se na něj působí prostředí. Nepochybně také, ale ten hlavní problém je sexuálně dimorfní centrální nervový systém, který je organizován buď mužský nebo ženský. Ten princip nemůžeme úplně opominout a žádnou výchovou to nepřebijete. Dneska se bohužel projevují velmi intenzivně takové ty vlivy, které vnesl do nejen politiky, ale ideologie, třeba feminismus, který někdy v těch svých extrémních, radikálních projevech vlastně traduje, že mezi muži a ženami jsou minimální rozdíly nebo téměř žádné rozdíly, že muži a ženy jsou stejné a bují tady genderová pseudověda, která hledá problémy tam, kde samozřejmě jsou, protože když porovnáváte v jakémkoliv pohledu dvě tak rozdílné bytosti, jako je muž a žena, tak je pochopitelný, že tam jsou obrovský rozdíly. Ty rozdíly jsou v kdečem, nejen v mocnosti svaloviny, ale také v některých nadáních, také v některých biologických mechanismech a podobně. Je to problém, taky zase řekl bych, že na samostatný výklad na dlouhou přednášku. Tohle jsou ty chromozomy, tak podívejte se, co mají ženy. Dva takovéhle krásné chromozomy, které mají až 4000 genů. Zatímco mužský tam místo toho druhého chromozomu má tento nedomrlý chromozom Y, který má nějakých mizerných 100 genů. Když to vezmete ty ryze matematicky, tak vidíte, že ten rozdíl je prostě naprosto zásadní a těžko ho můžete výchovou nějak změnit. Rozdíly v sexuálním chování mužů a žen se někdy v té takzvané evoluční sexuologii odvozují od prostě počtu gamet a počtu možném počtu dětí. Říká se, což ne, říká se, ale je to tak, ženy za celý svůj život mohou vyprodukovat 500 zhruba oocitů schopných oplodnění. Samozřejmě, že z nich jenom některé se mohou dostat do koncepce a do početí. Počty dětí, které je schopna porodit žena za celý svůj život, tak maximálně je to kolem těch 16, i když připouštím, že světový rekord je asi 32, tvrdí se to o nějaké Brazilce, která měla několik mnohočetných těhotenství, ale to je prostě evidentní. Zatímco muž, když tedy je zdravý, potentní a sežene dostatek plodných a ochotných a svolných partnerek, tak může splodit mnoho potomků a to někteří ty extrémní vládcové, jako Čingis Khan a nevím, kdo se uvádí, také v praxi dokázali, jo? Takže to není jenom nějaká teorie. Takže z toho se odvozuje, že to sexuální chování je určeno trošku tím vztahem k těm gametám. Prostě ta gameta té ženy je podstatně vzácnější a proto si je ženy hlídají a jsou daleko skoupější na to, s kým by měli počít. Říká se, že sexuální selektivita, tedy žen, je vysoká, zatímco u mužů je sexuální selektivita nízká. Muži jsou promiskuitnější biologicky, ženy méně promiskuitní. Je to taková ta kuchyňská evoluční filozofie, podle které prostě člověk dělá to, co je výhodné pro jeho předání těch sobeckých genů jiným generacím a podobně. Z toho plyne také nižší agresivita, nejen sexuální, ale vůbec agresivita žen a vyšší agresivita mužů.
Chtěl bych upozornit na jednu věc, která se v poslední době zcela bagatelizuje, když se mluví o porodech a o porodnosti a o demografickém vývoji, a to je rodičovská investice. U nás se, ne u nás, ale v postmoderní civilizaci se mateřství hodně bagatelizuje jako cosi normálního. Dokonce jsou takové výroky, jako že přece těhotenství a porod je fyziologický proces, který v přirozené formě probíhá normálně a nevyžaduje žádný doktory a žádný porodnictví a příroda to prostě zařídí. Příroda to zařídí, pokud máme vzorky populací, které se živily, které se rozmnožovaly přirozeným způsobem, tak samozřejmě, že těhotenství a porod probíhá i v těchto podmínkách, ovšem do 2 let umírá 50% novorozenců a mortalita těch maminek je extrémně vysoká, to jsou věci, které by dneska lidé prostě těžko chápali. Takže nepodceňujte to, čemu se říká rodičovská investice. Přivést dítě na svět není žádná legrace. Měli bychom si maminek prostě vážit mnohem víc, než činíme. A je to také investice biologická, to znamená, ta žena, která absolvuje těhotenství, porod a výchovu toho malého dítěte, tak do toho investuje kus sebe. Ta investice spočívá také ve zdravotních problémech a mimochodem není žádné tajemství, že i dneska v té moderní medicíně s vysokou jako efektivitou nám při porodu nebo na následky porodu a těhotenství každý rok umírá několik žen. Rozhodně to není prostě žádná procházka rajskou zahradou a všechny ty řeči o tom, že se to nemá v nemocnici konat, myslím, že jsou trošku podceněním toho moderního porodnictví a perinatální medicíny. Co se týče těch teoretických východisek, kterých přistupujeme k tomu, já jsem tady o tom mluvil, jo? Tohle je teď taková nejmodnější, ale ne teď, to je už takový 30 let, teorie učení, psychosociální a kulturní, to je ta teorie prostě člověka, který se rodí jako nepopsaný bílý list, do kterého ta společnost vkládá teprve ty prvky, jako jsou prvky ženské a mužské, moderní pedagogika v těch extrémních genderových jaksi podobách opravdu propaguje unisexuální výchovu, kdy už v předškolním věku máme s dětmi zacházet stejně, jestli jsou kluci nebo holky. Já si pamatuju, že jsem jednou byl na školení v Evropské unii v Bruselu, tam nám jedna socioložka vykládala, jaký výsledky bude mít ta unisexuální výchova, kdy nebudeme rozlišovat mezi chlapcem a děvčetem a budeme jim nabízet stejné hračky. V češtině to bude zvlášť legrační, nevím, jak nebudeme přechylovat ženská jména a ženské vlastnosti, ale nějaký takový hnutí tady je. Já jsem tenkrát se přihlásil a říkám, tak paní doktorko, jenom by mě zajímalo, vy si fakt myslíte, že když já přijdu do mateřské školky a dám chlapečkům a holčičkám stejné hračky, že ti chlapečci budou stejně často jako holčičky drandit s kočárkama a mazlit se s panenkama. Vy si fakt myslíte, že holčičky stejně jako ty chlapečci budou tedy sahat po flintičkách a začnou si hrát s nějakýma těma nástrojema bojovejma a podobně. Ta dobrá žena na mě takhle koukla a říkala, politiku mě sem netahejte. A bylo vymalováno. Takže to jsou ti, já neříkám, prosím pěkně, abych nebyl špatně pochopený, že učení, že výchova, že to snad nemá vůbec žádný vliv, to samozřejmě by byl nesmysl něco takového tvrdit, ale nemá vliv zásadní. My víme, že třeba věci, jako je sexuální orientace, sexuální identita, a to takový to, jsem kluk, jsem holka, že to nejsou naučené věci. S tím prostě ten člověk přichází na svět a má to někde tady. Ty sociobiologické evoluční teorie jsou často napadány, že jsou takové moc jednoduché, řekl bych utilitární, že to je málo vznešené.
Já nemyslím. Já mám pocit, že Dawkins, když napsal kdysi ten sobecký gen, tak udělal poměrně výrazný krok k pochopení toho, jak se to mohlo tedy s tím člověkem, ta sexualita, jak si vyvinout. A ono to šlo dál, že jo, Simons, Wilson, sexuální strategie a všechny ty věci kolem etologických přístupů. My se v lecčems prostě i v té moderní sexuologii můžeme učit od zvířat a musím říct, že některé pokusy na zvířatech, na to už nemáme často tady zmiňovat, jsou přece nádherné a mnoho vypovídají také o lidech, protože samečci a samičky mají i u subhumánních živočichů leco společného s mužem a ženou v takové té biologické behaviorální podobě. Abychom si definovali normální lidskou sexualitu, tak ji rozčleňujeme z takových didaktických důvodů na sexuální identifikaci, sexuální orientaci nebo chcete-li preferenci a sexuální emoce, věci, které se často zapomínají. Ono se někdy, když čtete i některé sexuologické výklady, tak se zdá, že sex je vlastně jenom vzrušení, orgasmus a uspokojení. Ale to přece tak vůbec není. Tou klíčovou emocí sexuální je sice orgasmus, ale to je emoce konzumní. Zatímco taková prosociální emoce je erotická fascinace nebo romantická zamilovanost. To je věc, která je velmi zvláštní ve vztahu k jiným emocem a je dost rozhodující pro tvorbu i těch menšinových, řekl bych, sexuálních projevů. A potom to praktické sexuální chování, které se vyznačuje buď tedy tou aktivitou, receptivitou, vyhledáváním sexuálních podnětů, agresivitou, dominancí, submisivitou, tak jak to popisujeme. Takže v těchto věcech, když ten člověk má být jaksi normální, tak by měl mít celkem jasno. To znamená, to, čemu bychom mohli říkat normální sexuální motivace, je pevná sexuální identifikace. Není příliš normální, když nám někdo říká, že se jednou cítí mužem, jednou ženou, a když neví sám, jestli je muž nebo žena, to je zřejmě něco v nepořádku, to snad každý uzná. Erotická preference objektu opačného pohlaví. Samozřejmě, že homosexuálně orientované ženy a homosexuálně orientovaní muži tady existují a že jsou uznávanou menšinou, ovšem je jich opravdu jenom několik málo procent a rozhodně to nelze vyloučit z normy, z té širší sexuální normy, patří to tam, ale člověk vždycky by měl mít jasno o té své sexuální preferenci. Je fakt, že ne vždycky má, takže jsou s tím občas problémy. Sexuální zralost objektu apetovaného, to je věc, která je velmi důležitá, bohužel neposlouchá příliš naše zákony a matematiku, protože, jak víte, věk souhlasu, platného souhlasu s pohlavním stykem je v této zemi 15 let, v některých jiných zemích je to třeba 16 nebo 18 let. Samozřejmě, že je to dlouho po tom, co ten člověk dosáhne toho, čemu říkáme biologická sexuální zralost, což způsobuje, že i mladí dospělí, kteří se nacházejí pod tou sexuální hranicí, mohou být objektem sexuálního zájmu a nemusí to být ještě z toho lékařského, tedy lékařského hlediska patologie nebo nenormalita. Protože nenormalita a patologie to je jenom tehdy, když ten člověk má zájem o objekty, které nemají vyjádřeny druhotné sexuální znaky, to znamená, ta zralost je důležitá. Kooperace a souhlas partnera. Je velmi dobře vědět, že naprostou součástí normy je nepřítomnost partnerem neakceptované agresivity, to násilné sexuální chování, které má někdy takovou podobu takového jako si romantického násilnictví, tak to rozhodně není ničím normální. Vytvoření páru a vzájemnost, tam už se uplatňuje ta erotická fascinace tím druhým,
Víte, schopnost zamilovat se, to je velmi klíčová sexuální emoce. Sexuální emoce, schopnost zamilovat se a být fascinován někým, je velmi důležitá. Lidé, kteří to nedovedou, jsou většinou velmi narušené osobnosti. Tak či onak, je možné tady rozvést ty problémy, ale rozhodně ti, kteří vám říkají, že nikdy nic takového nepoznali, tak by se nad sebou měli hodně zamyslet. Ty menšiny sexuální nebo ty sexuální deviace, ty se začaly vědecky studovat někdy v tom 19. století. Tento německý psychiatr, Kraft Ebing, je takovým klasikem psychopatologie sexuální, protože sepsal tuto knihu Psychopatia sexualis. Kniha je to napsaná německy, ale tehdy byli prostě ti vzdělanci nějaký multikulturní a multilingvističtí, takže asi tak třetina to je publikace ve francouzštině a ještě asi 20% k tomu v latině, takže se to někdy čte v tom originále dost obtížně, aspoň lidi tak nedovzdělanými, jako jsem já. Je to plné fenomenologických popisů všelijakých sexuálních kuriozit, tomu dneska říkáme sexuální menšiny. On tam první popsal jako poruchu, jako chorobu, homosexualitu, fetišismus, pedofilii, sexuální agresivitu, exhibicionismus a takové ty legrace. Vyšlo to potom už asi v 6 nebo kolika vydáních, je to prostě taková, řekl bych, klasika z toho sexuologického hlediska. Co se týče jinak té sexuologie, tak není tady prostor pro to, abychom mluvili o všem, ale klíčovou osobností moderní sexuologie nepochybně byl Alfred Kinsey. Já nevím, jestli se vám dostal do vaší filmotéky film Kinsey. Viděl to někdo? Zajímavý, bylo to poměrně nedávno, já už jsem stařec, tak nevím, tak 10 let zpátky to bylo natočený Kinseyho život. Určitě zajímavý a stojí za vidění. Možná byste to někde našli. Já jsem se dozvěděl, že to u nás nepustili do distribuce. Já nevím, jestli je to pravda. Ale nevím proč, protože Kinsey nebyl, to je zajímavý, on nebyl lékař, ani psycholog, ani antropolog, on byl entomolog, myslím, že jeho první práce byly o nějakých hmyzech, ale potom se nějak vzhledem k své zřejmě neúplně jasné sexuální preferenci, tak se nějak začal zajímat o ty sexuální problémy svých blížních a napsal 2 zásadní publikace, sexuální chování lidského samečka a sexuální chování lidské samičky, volně přeloženo samozřejmě, sexual behavior, male, female, je to takový, tehdy to vzbudilo obrovský ohlas, je to taková kulturní, řekl bych, revoluce v Americe, protože Kinseyho reporty detabuizovaly celou řadu sexuálních témat, o kterých se tehdy ani nemluvilo, ani nepochybovalo. On odtabuizoval i takovou věc, jako byl předmanželský sex nebo některé sexuální problémy. Nemluví o homosexualitě, že jo? Kinsey je otcem těch 4% homosexuálně orientovaných jedinců a podobně. Což bylo nepochybně po té druhé světové válce období, které odstartovalo nebo doprovázelo a spolu utvářelo to, čemu se říkalo sexuální revoluce. Tak Alfred Kinsey, tady ho máte, spodobněného toho hocha, založil v Bloomingtonu ve státě Indiana Kinseyho institut, který dodnes se věnuje antropologii sexuality. Jsou tam poměrně hezké sbírky. My jsme to nikdo z ústavu neviděli, já jsem se do Bloomingtonu nikdy nedostal, ale prej to stojí za to. Není to součást tedy univerzity, je to samostatný institut. No, tohle je Kinseyho představa o homosexualitě. On sám byl zřejmě homosexuálně orientován, když to je spekulace, rozhodně měl nějaké homosexuální kontakty.
byl ženatý a měl nějaké potomstvo, což samozřejmě se nevylučuje, ale právě z té neurčitosti zřejmě plyne ta jeho představa, že lidská sexualita je taková v plynulém přechodu mezi homosexualitou a heterosexualitou. To rozhodně neodpovídá realitě. Většina lidí je prostě buď homosexuálně nebo heterosexuálně orientovaná, nějaký plynulý přechody mezi tím opravdu neexistují, i když celá řada homosexuálně orientovaných jedinců se může buď trvale nebo v určité fázi svého života chovat heterosexuálně a určitá část heterosexuálních jedinců se může v určité době nebo celý život chovat v homosexuální podobě. To je prostě, je třeba rozlišovat mezi orientací a praktickým sexuálním chováním. Vždycky při této příležitosti cituju sbírku našich homosexuálních prostitutů, kteří se od svých pubertálních let prostě věnují homosexuální sexualitě. Neviděl jsem žádného z nich, který by se naučil homosexualitě. Vždycky od těch homosexuálů utečou k tomu, co je jim prostě jinak vlastní. Takže té homosexualitě, prosím pěkně, se určitě nedá naučit a není to žádná volitelná disciplína. To by bylo velmi, velmi, velmi nespravedlivé k těm homosexuálům, ale i k těm heterosexuálům. To prostě si člověk nevybírá, to se s tím se člověk nějak hodí. Kim si říkal, že v populaci máme 4% jednoznačně homosexuálně orientovaných mužů a žen. Jsou práce, které tvrdí, že to je ještě víc, ale nám se nikdy v těch našich průzkumech nepodařilo, aby se nám k tomu přiznalo víc lidí, než je tady uvedeno, to znamená po těch 5 letech, jak děláme průzkumy sexuálního chování, tak 1,4 až 2,5%. Není to nic, do čeho bychom mě nějak strkali. Těch 2% a 0,8% žen. Jediné, co v těch 5letých intervalech vzrůstá, zejména, ale u obou pohlaví, u mužů i u žen, je, že se zvyšuje procento mužů a procento žen, kteří někdy v životě měli homosexuální kontakty. Kteří se nepovažují za homosexuály, ale měli nějaký homosexuální kontakt. Myslím, že poslední číslo, které mám v hlavě u mužů, bylo 9%. Takže na začátku 90. let to bylo, myslím, ani ne třetina. Ale to je prostě i v těch mě obtížné úplně jasně doložit. Takže tady vidíte, že to není tak snadné prostě. Ono taky se to asi vždycky neřekne tak, jak je to doopravdy a my nemáme žádné možnosti to nějak ověřovat. Když to vezmu zase z hlediska takzvaně zdravých mužů, tak my máme takový přístroj, který se jmenuje falopletismograf, kterým můžeme ty erotické preference změřit u těch mužů poměrně spolehlivě. U žen to nefunguje tak dobře. A když jsem svého času vyšetřoval 100 zdravých mužů, kteří přicházeli na vyšetření pro potíže s plodností v tom manželství, tak tam se téměř nevyskytoval nikdo, kdo by měl v té preferenci takhle úplně nejasno. Ale to je selekce, že to jsou lidé žijící v dlouhých párových vztazích, kteří se snažili o potomstvo. Sexuální minority, to čemu říkáme tedy takové ty deviace, ty nestandardní sexuální věci, tak homosexualita, to je věc, která už dneska těžko může být nazývána jakkoliv jako nějaká porucha nebo choroba. My ji také nediagnostikujeme, že? Protože to bychom nebyli lékaři, když je to teda součást normy. Homosexualita prošla za tu dobu, co jenom já se věnuju sexuologii, to je od 70. let, tak prošla takovou zajímavou dobu. Já jsem ještě léčil homosexuály. Já si pamatuju na klienty, kteří přicházeli do sexuologického ústavu, protože měli pohlavní styk
ne s nějakýma dětma nebo nějakým násilným způsobem, ale prostě se vyspali s nějakým kamarádem a protože to někdo prásknul nebo se tam to nějak dostalo, tak to byl tenkrát trestný čin, když on šel s kamarádem do hospody, tam mu zaplatil večeři a pak mu zaplatil hotel, tak to už byl homosexuální styk za úplatu, se tomu říkalo. A to byl trestný čin, takže my jsme potom dělali takové záchrany a práce, aby je nezavřeli, tak jsme psali, že jsou devianti a že je budeme léčit. Samozřejmě jsme nějak léčit nemohli, ale nějak jsme to drželi jako takovou ambulantní léčbu, aby se jim trošku odlehčilo, protože někdy to byly vysloveně jaksi oběti toho podivného postoje k té homosexualitě. Takže potom přišla ta dekriminalizace a demedicinalizace, to znamená, přestalo se tomu říkat diagnóza a začalo se to prostě socializovat. Ten proces socializace sotva začal. Nepropadejte představě, že celá společnost je z homosexuality nadšená. Asi 25 až 30% populace nepochybně považuje homosexualitu za úchylku, ne-li za nemoc, takže to není tak úplně, řekl bych, dobojováno. Já se obávám ovšem, že bojovat proti těm homofobním předsudkům nějakýma slavnostma typu Love Parade, nebo jak to se to vyslovuje, to si myslím, že není ta správná cesta, ale to je na dlouhý povídání. Genderová dysforie, nespokojenost se svým pohlavím, to je porucha sexuální identifikace a tam je celá škála takových podivných věcí. V té vyhraněné podobě je to samozřejmě transsexualita. Ten člověk je přesvědčen nebo bytostně se cítí být příslušníkem opačného pohlaví. Je zajímavé, že s tímto pocitem někteří ti lidé dokáží žít prakticky celý život. Opakovaně jsem viděl transsexuály, kteří přistoupili k změně pohlaví až prakticky v důchodovém věku. Teď už si to, pane doktore, můžu dovolit. Teď už si ze mě nebude nikdo dělat srandu. Teď už můžu jít do hospody v ženských šatech a podobně, protože už to mám tak jako za sebou, ten aktivní život. A tak jako. Ale samozřejmě, že v tom klasickém případě se dá tomu člověku trochu pomoci tím, že se to biologické, ne, ale to matriční pohlaví změní po příslušné léčbě. Zase tady vedeme docela zajímavé, řekl bych, ideologické spory, protože někteří transsexuálové říkají, já nejsem přece duševně nemocný, já mám ten pocit velmi bytostný a velmi zásadní a já mám právo na to být v tom jiném opačném pohlaví. Lidskoprávní agenda na tyto případy vztažená je trošku dvojsečná, protože když bych já škrtnul transsexualitu ze seznamu nemocí a vad, tak to nesmím ani diagnostikovat, ani léčit. A nevím, jak bych těm lidem pomohl, protože oni by si museli pomoci zřejmě nějak sami. Ve smyslu jednoho mého pacienta transsexuála, kterému jsem, ten chce být samozřejmě ženou, on je male to female transsexuál, a já jsem mu nechal udělat hormonální hladiny, než jsme ho začali léčit těmi opačnými hormony. On měl prakticky nulovou hladinu testosteronu a vysokou hladinu estradiolu. Já jsem říkal, tak teď mě řekněte, jak jste to docílil. A on říká, no já si, doktore, kupuju antikoncepční tabletky. Takže on už se roky léčil prostě sám. Že? Nevím, jestli je to rozumné, protože ono to samozřejmě má i své dodejší efekty. Není to tak úplně fyziologická záležitost. Pro nás lékaře je teď zajímavá taková tam, řekl bych, já vždycky, když Klaus začal mluvit o human rightismu, tak jsem nevěděl, o co jde. Ale teď v poslední době v těchto otázkách se mně zdá, že opravdu nějací takový lidskoprávní agenti to trochu přehánějí, jo? Protože je taková tendence, abychom prakticky všechny deviantní záležitosti, které nemají jaksi vysloveně nějaký škodlivý vliv na okolí a nepůsobí tomu člověku nějaké obrovské
duševní problémy, abychom je škrtli ze seznamu nemocí a vad, abychom to prostě konstatovali jako něco, že to tak je. Poslední takový záchvěv normalizace menšin je škrtnutí sadomasochismu z seznamu nemocí a vad v některých státech. Udělalo to například Švédsko. Já nevím, jestli je to rozumné, nezdá se mně to zrovna stylové, ale prostě to takhle je. Problém je, že my to potom nemůžeme ani diagnostikovat, ani léčit. A na mě nedávno volala jedna socioložka, která se věnuje právě tomu předmětnému sadomasochismu, že přece my jako sexuologové bychom měli být připraveni těm sadomasochistům poskytovat nějaké konzultace, nějaké rady. Já říkám, paní doktorko, já sadomasochistu, toho, co vy si tady představujete, co mě o něm vyprávíte, toho já jsem v ordinaci prakticky nikdy neviděl, protože ten nemá důvod chodit k doktorovi, ten se prostě se svým menšinovým pocitem může porovnat jinde. Ale někdy jsou s tím problémy a samozřejmě není to tak jako úplně banální záležitost. Co se týče častosti výskytu, tak transsexualismus v tom, no jak jsem tady o tom mluvil, to znamená pocit příslušnosti k opačnému pohlaví, se vyskytuje asi v četnosti 1:30 až 100 tisícům obyvatel. Je to velmi složité prokazovat, protože zase výskyt těch lidí v ordinacích nebo v poradnách různých je velmi kolísavý, jak vám potom na jednom grafu ukážu. Je třeba ty transsexuály rozlišit od transvestitů zejména. Transvestita je muž, který je v podstatě heterosexuální a nechce být ženou, ale on se eroticky vzrušuje tím, že na sebe rve nějaký ženský prádlo nebo ženské oblečení, a to s autoerotickými motivy. Jo? To znamená, někdo mluví o transvestitismu dvojí role, že prostě se tak jako chce cítit trochu na tu chvíli tou ženou. Co se týče té sexuální role, tak to je dneska, říkám, moderní záležitost, protože někteří ti trandáci, jak si říkají, jsou poměrně aktivní, řekl bych, i sociálně a snaží se tedy tak trochu bojovat za svá práva. Nikdo jim ta práva nebere, já teda budu ten poslední, kdo je bude těm lidem brát. Ale problém je, že když prostě policajti legitimují nějakou slečnu oblečenou v minisukni a podprsence a zjistí, že je to chlap, no tak samozřejmě mají tendenci to nějak řešit. A potom nám je voděj a my je máme nějakým způsobem jaksi legitimizovat. Jo? Není to tak úplně, řekl bych, standardní situace, když se člověk jak si vydává za jiné pohlaví, než je. Pořád ještě nemáme ten unisex, jo? Ani v módě, ani v tom chování, pořád tam něco chybí. Prostě. Takže jsou s tím problémy a někdy zase oni mají pocit, že my jako doktoři snad z nich chceme dělat magory nějaké, že chceme léčit a podobně, ale nám jde spíš o to, aby teda mohli ten svůj menšinový pocit nějak realizovat způsobem, který je přijatelný a který nevyvolá nějaký zbytečný konflikty. Sexuální deviace, nebo jak se dneska říká parafilie, to slovo parafilie je relativně moderní a bylo zavedeno v psychiatrii a sexuologii, tedy hlavně proto, že má označovat takové ty chorobné sexuální deviace, patologické sexuální deviace, které tak nějak narušují ten zaběhaný život společnosti a nebo vedou k velkým problémům, řekl bych, intrapsychickým nebo problémům partnerským a podobně. Sexuální deviace je opravdu pojem neutrální, který vyjadřuje v podstatě statistiku, to znamená všechny menšinové, tedy například i homosexualita se může řadit k sexuálním deviacím, v tomto statistickém smyslu slova, takže to nemusí být vždycky chápáno jako pejorativně, ale samozřejmě, že dneska už to nikdo takhle nevede, jako homosexualita, jako deviace, to už nešlo. Já se pamatuju, že ve své první
první monografii sexuologické jsem se toho dopustil a tenkrát mi Jiří Hromada honil po Praze a říkal, že mě ukáže, že takhle teda s homosexuálem nikdo zacházet nebude. Ale ono je to trošku neustrojné, protože teď je to tak, že máte sexuální deviace a vždycky, když protože homosexualita máloplatný má specifika, někdy i zdravotní a my je musíme pojednávat, tak je tam vždycky i v těch mezinárodních monografiích ta homosexualita úplně zvlášť. Parafilie, tedy patologická sexualita, z toho budeme je tady popisovat. Je to tedy problém, že někteří lidé mají trošku jiné preference, nestandardní preference. Ale je fakt, že, vlastně já už jsem to řekl, tak tady to máte jenom napsané, kritéria té patologičnosti jsou daná. Prostě ten člověk, který je parafilní, tak by měl být. Pedofilie. Je to nepochybně parafilie, je to nepochybně patologický stav. Já odmítám představy, že pedofil je člověk, který má rád děti. Děti rádi máme všichni. Někdy i ty pedofilové, to je pravda. Ale aby někdo byl pedofil, tak musí mít erotický zájem o děti před pubertou. A ten erotický zájem o děti před pubertou musí být silnější a vydatnější než ten erotický zájem o starší, dospělé a sexuálně zralé objekty. O tom je to pedofil, jo? Bychom si rozuměli. Protože někdy mám pocit, že se tam háže úplně všechno. Hodně to zašmodrchala Evropská unie a Světová zdravotnická organizace. A to tím, že opustila naše staré dobré členění mládež, těch mladých lidí na děti a mládež. Oni prostě prohlásili, že všichni do 18 let jsou děti. Takže máme kouzelný paragraf v trestním zákoníku, který říká, že když někdo chová ve svém počítači nebo na elektronickém nosiči, nebo pozor i samozřejmě na nějakém tom chytrém mobilním telefonu, obrázek, nahatý obrázek osoby mladší 18 let, tak je držitelem dětské pornografie a může být potrestán odnětím svobody, a teď nevím, jestli na 2 nebo na 3 roky. Což do tohohle paragrafu tedy mám velké připomínky, zdá se mě naprosto nelogický, že my dovolíme lidem, aby souložili od 15 let, to znamená náš prototyp nějaký, bude chlapec, kterému bude 18 a možná ani ne, bude mít 16-letou milenku, což zákon dovoluje, ale když si její zadek vyfotí na mobilní telefon, tak je držitelem dětské pornografie. Jako já jsem větší pitomost neviděl, jako, a musím říct, že opravdu jsme se snažili, myslím, i mezinárodní sexuologická veřejnost na to poslance Evropského parlamentu upozornit, protože nám to přišlo velmi nelogické, jo? Tam ta věková hranice. Teď už nám to tolik policie nedává, ale stávalo se, že jsme dostali prostě na nosiči 2000 fotografií nahatých slečen nebo nahatých klubů a soudce se nás ptal, označte ty, kteří jsou mladší 18 let. V tomhle je velký problém. Jo? Já chápu, že je zájem společnosti, aby chránil děti před nějakou zbytečnou erotizací a podobně. Že je zájem společnosti, aby se nešířila dětská pornografie. Samozřejmě. Ale to nemůže být dáno hranicí 18 let, prostě proto, že my ty mladší necháváme sexuálně žít a nic proti tomu v podstatě nemáme. Většina lidí zahajuje pohlavní život před 18. rokem věku, takže nerozumím té hranici. Jo? Je to prostě velmi složitý to takhle, ale já myslím, že víte, nebo rozumíte mě, o čem mluvím. Potom je samozřejmě ještě taky věc, kde ti dospívající jsou již jaksi s nějakými vyjádřenými druhotnými pohlavními znaky, ale jsou nezralí. Existuje taková skupina lidí, já mám pocit, že vyjádřenější je to v homosexuálním gardu než v tom heterosexuálním,
My jim říkáme efebofilové, to jsou homosexuální muži specificky zaměření na mladé dospívající chlapce. Většinou tak do 13 let bych řekl, že tam je ta aspoň někteří čelní sexuologové, například John Bancroft, bývalý šéf Kinseyho institutu, ten doporučuje těch 13 jako takovou rozumnou hranici a říká, že tam teda se to někde láme. A u těch žen je to ta hebefilie taky takhle do těch 13 let. Problém je ovšem s tím rozdílným dozráváním mužů a žen. Ona, některá 13-letá slečna, opravdu již vykazuje prakticky všechno, co zralé dívky. Ale kluci ve 13 letech to pochopitelně jsou ještě hodně nezralí většinou. Ono to platí v těch 15. Vlastně máme hranici věkovou pro souhlas s pohlavním stykem 15 let, tak je to velmi, velmi, řekl bych, nepříliš rozumné ve vztahu k chlapcům, protože mnohý 15-letý kluk, jděte se podívat do osmiček někdy na výuku, abyste viděli, co to je 15-letý chlapec, tak jako ti už můžou souložit, mně se to nezdá zase už tak jako moc rozumné, ale oni většinou taky nesouložejí naštěstí, ale ten věk je tam stanovený tak jako hodně arbitrážně, aby to bylo za každou cenu prostě stejné. Jo? Já si pamatuju doby, kdy Angličani to měli u kluku, myslím, 18 a u holek 16 a bylo to velmi rozumné. Teď to udělali samozřejmě, protože genderově by to bylo velmi nevyvážené a v rámci boje proti chlapcům se ta moderní společnost jako do toho vrhla takhle. No, není to dobrý, když pak vidíte tady ty gay kluby a tu homosexuální prostituci, kde hodně často jsou to tyhle mladí kluci kolem těch 15 let, bych řekl, že to není příliš pozitivní výdobytek boje proti homofobii. To jako se moc nepovedlo, ale já ne, že bych teď s tím chtěl něco dělat, jenom na to prostě upozorní. Jo. My někdy máme pocit, že místo pedofilie bychom u těch svých klientů, kteří jsou stíháni za zneužívání dětí, měli mluvit o pedoefebofilii nebo pedohebefilii. Samozřejmě, že jsou i bisexuální pedofilové, kteří jako eroticky konzumují kluky i holčičky. A zase říkám, jo, někteří aktivisté takový, kteří jako se snaží tu pedofilii snad nějak rehabilitovat před veřejností, mají pocit, že pedofil přece není žádný erotoman, který by chtěl ty děti nějak sexuálně konzumovat. Není to pravda, buď je pedofil, nebo není. A jestli ho eroticky, sexuálně vzrušují děti, tak je to problém, protože to rozhodně není normální situace. Potom existuje celá řada fetišismů, těch je opravdu mnoho, ty lépe než někde v lékařských monografiích dneska nastudujete někde v sex shopu, protože to je obrovský biznis, že jo, všechny ty gumy a kožený tyhle, kdo jste byl někde v homosexuálním baru, kde ty chlapci chodí v těch kožených overalích a jsou tak jako fixování na tu kůži a na ty doprovody, atributy, tak to též se může vyskytnout i mezi ženami a nejrůznější. Fetišismus se může vytvořit opravdu skoro na všechno. Jenom zmíním Kurta Freunda, on si to zaslouží, je to člověk, který podle mého Kurt Freund, on to byl zřejmě Němec, český, že jo? Já jsem ho znal trochu a samozřejmě on byl to český psychiatr a on se vyznačuje tím, že vynalezl ten falopletismograf, o kterém jsem mluvil. To znamená přístroj na určování sexuálních reakcí na nějaké podněty. A Kurt Freund to vynalezl tady v Praze, napsal o tom knížku a vynalezl to v 50. letech, kdy to teda ještě byla nemoc, to se homosexualita diagnostikovala. Nalezl přístroj na diagnostikování homosexuality. Potom samozřejmě s tím, jak se homosexualita přestala diagnostikovat, tak jsme z toho udělali přístroj poměrně,
poměrně velmi účinný na diagnózu té pedofilní orientace. Tam, kde to funguje, kde to prostě lze natočit, kde ten test lze, tak to funguje. Kurt Freund emigroval v 69. myslím do Kanady a v Ontáriu, v Torontu, na McClurg institutu založil takovou specifickou sexuologickou školu, která se věnovala kromě toho pedofilního orientace také tomu, čemu on říkal poruchy párování, tedy courtship disorders. Já myslím, že v tomto směru je ta jeho úvaha o tom, že většina těch parafílií má něco společného s poruchami párování, velmi nosná. Jo? Je to věc, která pořád čeká na nějaké rozumné a účinné vědecké zkoumání. Zatím poměrně nedávno, před několika lety zemřel a ti jeho žáci se tam v tom snaží pokračovat. Je to vůbec zajímavé. Falopletismografie v diagnostice v sexuologii poměrně rutinně používán v České republice jako v jediném evropském státu, v Kanadě a ve Spojených státech amerických. Jsme taková disidentská evropská země. Nepodařilo se to nikdy dostat do Německa ani do Francie, dokonce ani do Velké Británie. Nevím, jak je to možné, ale je to tak. U nás je to proto, že to ten Freund tady zavedl a vynalezl. Sadismus je známá sexuální deviace, patologická sexuální agresivita, to je takový český neologismus. My tak nazýváme lidi, kteří útočí na neznámé ženy, tedy muže, kteří útočí. No vidíte, to jsem ani nezdůraznil. Je třeba si uvědomit, že všechny ty parafílie a sexuální menšiny jsou do značné míry mužskou záležitostí. Sadistku ženskou to snad občas někdo popsal. Já, co jsem viděl ženský agresorky, většinou to byly lesby. Naposled jsem vyšetřoval nějakou slečínku, která chtěla usmrtit jinou slečínku, uřízla jí prst a její prst nosila nějak v tašce. A když jsem s ní jako zavedl řeč a pak jsem se snažil vypátrat nějaký sadismus, tak nakonec jediný, co jsem z ní dostal, bylo, že je zamilovaná do nějaký bachařky ve svém vazební věznici. Ne, já to neříkám nějak, jako, abyste to nepochopili, jako nějakou dehonestaci lesbiček, to chraň pán Bůh, ale prostě k ženským povahám typickým moc ten agresivní prvek nepatří prostě. Jo. Když tak už spíš nějaká fetišistická záliba, třeba v kožešině, nebo v penězích, nebo ve špevecích a podobně, ale že by ženy se masivně zajímaly o sadomasochismus, pokud se o to zajímají, tak pro své partnery, jo, aby jim vyhověli. To je stejné jako postoj žen k pornografii. Ženy nekonzumují pornografii. Rozumná ženská přece nebude konzumovat nějakou napodobeninu chlapa, že to není obvyklé. Taky žádná pornografie, která byla orientovaná na ženské klientelu, na ženskou klientelu, já nevím, že by uspěla. Byly všelijaký ty playgirl, jo? Když byl playboy, tak se prostě feministky pustily do playgirl. No samozřejmě, tam byly chlapi, a kdo to kupoval? Homosexuál. Ne ženy. Takže s tím je prostě genderově je to takový nevyrovnaný. No potom jsou takové věci, jako je voyeurismus nebo exhibicionismus, erotografománie, to se dneska vyžívá v tom takzvaném sextingu, že jo? Víme, co je to sexting, ano? No? Posílání nemravností, buď nějakých hambatých fotek nebo nějakých textů, skrze SMSky, sexty, takový moderní komunikační prostředek. No a ta erotografománie se v tom samozřejmě realizuje, protože to je dneska obrovský průmysl. Já jsem nedávno znalecky zkoumal takového mladého muže, který se naboural do webových stránek 1500 mladých žen a
vytahal z nich nahaté fotografie, s kterými tak nějak jako pracoval potom, myslím, že některé ty ženy vydíral, jako vidíš, já tady mám tvůj zadek a já ho uveřejním, jestli mě nepošleš ještě taky předek nebo co, že jo, takže... Je to zajímavé, já jsem si vždycky myslel, že ten sexting je věcí té moderní generace, jo? Když vidím své vnuky, jak u těch počítačů a u těch telefonů jsou, tak si říkám, to je ta generace. Ne, ono se to velmi rozmáhá, prosím vás, také mezi důchodci například, domově důchodců. Ono se to rozmáhá jako komunikační prostředek, nejen, jako myslím, seznamovací. Jo? A musím říct, že stále častěji se i mezi svými sexuologickými pacienty setkávám s lidmi, kteří třeba přerušili vztah, hledají partnerku nebo hledají partnera a říkají, no já nezahálím, já hledám partnerku, hledám partner. Jak hledáte? No četuju a chodím na ty seznamky do toho internetu a snažím se samozřejmě. Ten problém v tom internetu je, že je daleko snadnější u tohoto druhu komunikace prostě představovat něco, co nejste, protože ten internet to umožňuje. Takže my máme poměrně už početnou sbírku chlapů, kteří zneužívali mladé holky, s kterými navazovali kontakt přes internet. To je taková nová civilizační zkratka, takže mám pořád v živé paměti chlapa, který prostě se ráno na internetu seznámil se 14-letou holkou odněkud od Karlových Var a už odpoledne byl v jejím bytě, když rodiče byli v práci, tam s ním měl pohlavní styk. Policie by se to vůbec nedozvěděla, kdyby on jí dal ty prachy, který jí slíbil. On jí slíbil, že jí dá 5 000, což holka už měla vymyšlený, jak pojede někam do Jugoslávie nebo kam za to. A on jí dal 500 a ujel. No tak ona ho šla udat. To se mu moc nepovedlo. A tak to jsou takové věci, které dřív jako nebyly, že jo? Abyste se takhle rychle seznámili s někým. A ono to funguje i mezi těma dospělejma, no a potom jsou, to je to grafománie, samozřejmě deviace, kdy ten člověk se vzrušuje tím, že si představuje, že ty jeho sprosťárny prostě buď určitá osoba, nebo vůbec někdo čte a vidí, že. My jsme kdysi, si pamatuju, posuzovali před 40 lety nějakého chlapa, který si fotil své přirození a chodil po Praze a rozhazoval ty fotky. Vlastně se mu líbilo, když ty holky to zvedali nějaký, že jo, a takhle se na to dívali. No, dneska oni to strčejí do internetu a ťuknou a mají to rozmnožený po vlastech českých velmi dobře. Skatofilie, nebo to skato znamená právě tu obscénost, nebo spíš nechutnost, že ty lidi vedou takové obscénní telefonní hovory. Taky mám pocit, že teď už je ten Skype, takže to je zase na internetu, takže už tolik těch telefony, myslím, v tomto oboru netáhnou. Frotérismus, tušerství, to je pořád, jako to znáte, že jo? To jsou takový ti hoši, co se otírají o neznámé ženy v tlačenicích, nebo se dotýkají. Náš poslední tušer šel za slečnou do metra a začali sahat na zadek, protože se mu ten zadek líbil a zapomněl, že je tam kamera a měl ještě navíc smůlu, že ta holka prostě byla taková docela energická, jak viděla, kdo to je, tak za ním prostě vyrazila a odchytla ho a dovedla ho na policii. Takže měl docela smůlu. Já jsem osobně přesvědčen, že těch tušerů je víc, než si myslíme, protože ono se to blbě jako oznamuje, blbě se chytají. Ale řekl bych, že není úplně rozumné ty exhibicionisty a ty frotéry, tušéry nechat úplně jako bez nějakého trestu nebo bez nějakého vyšetření. Já vždycky říkám, že je užitečné ty hochy odchytit a vyšetřit. Protože my jsme kdysi dělali soubor asi 50 sexuálních vrahů, tedy těch hodně už extrémně agresivních sexuálně, a tam jsme zjistili, že 70% z nich se dopustilo nějakého takového méně závažného deliktu,
který měl povahu nějaké výtržnosti a podobně. A se to nebralo moc vážně prostě. Takže myslím, že by se to nemělo úplně podceňovat. Patologickou sexuální agresivitu a sadismus jsem zmínil. Masochista, ten málo kdy přijde. To já vidím málo masochisty. Naposled před lety jsem viděl nějakého chlapa, který byl souzený, nepochybně masochista, za pohlavní zneužívání žaček, takových prepubertálních holčiček, ale on jim tak zase moc neublížil, akorát jim dával nějaký metly, aby ho mlátili po zadku. Takže tím se dopustil toho pohlavního zneužívání, no on se před něma teda taky svlíkal, že? Takže to byl takový masochista. Ale jinak plno masochistů chodí do těch erotických salonů pro tyhle služby. To je evidentní, jo? Že si to zaplatí, nebo si koupí nějaké kazety a autoeroticky se uspokojí. To nemusí být vždycky lidé, kteří by byli nějak hodně. No, moderní doba přinesla tyhle věci, erotické pomůcky. No, tak to je snad jediný artikl, který se ženám dá prodávat, ty vibrátory. To ty ženy občas kupují. Já někdy i ženám doporučuju nějaké takové věci, protože si myslím, že k té autoerotice není to úplně nevhodné a víte, že všelijaké ty napodobeniny penisů se nacházejí už ve starověkých civilizacích, takže to není nic tak moderního. Co je moderní, jsou ty erotické materiály, které jsou bohatě dostupné. To dřív nebylo. Moderní společnost je prošpikována snadno dostupnou pornografií. To je zcela nový civilizační fenomén. Dřív, když chtěl vidět nějaký starý Říman něco nemravného, tak musel do lázní, že jo? Tam viděl nějaké fresky, oni ještě neměli noviny. Když to byla generace moje, když jsme byli mladí, tak prostě nějaký ty playboye nebo nějaký ty erotické časopisy. Pamatuju si, v 70. letech přišla taková starší paní na ústav a měla kufr sebou a říká: pane doktore, mně umřel manžel, podívejte se, co jsem mu našla pod postelí. A on to měl chudák plný takových těch nějakých erotických magazínů. Dneska nemá nic, má notebook, dvakrát ťukne a má 8000 čuňáren, že se mu o tom nezdálo. Jo, to opravdu není srovnatelný s ničím, co civilizace zažila. Nemám pocit, že by to vedlo samo o sobě, tady ta internetová erotika, že by sama o sobě vedla k nějakému znemravnění té populace, nebo že bychom nějak měli víc sexuálních deliktů kvůli tomu. Máme nové sexuální delikty, že jo. V Česku byl před pár lety odsouzen prvně člověk, který spáchal sexuální delikt, který neměl objekt. To byl takovej ten mladík, jak byl vyprovokovaný nějakou redakcí, nevím, jestli to byla Mladá fronta, nebo který noviny to udělali, vydávali se za holčičku 13 letou a on to prostě zbaštil a začal si s dívkou domlouvat rande, oni ho pozvali na rande a tam ho zatkla policie a řekli mu, jste se dopustil, jo, sexuálního deliktu, nepste a tak dále. Myslím, že byl k nějakému trestu odsouzený, když se mě to moc nezdálo právně, jo, já nejsem právník, tak nevím, ale říkal mě John Bancroft, že v Anglii to v trestním zákoníku už mají tyhle internetové delikty, které nemusí odpovídat jako tomu, že by to byl nějaký pachatel, ale už jenom když někdo zve prostě nezletilce na schůzky, tak se v Anglii prej dopouští trestné činnosti. Možná bychom to tady mohli okopírovat taky. Speciální jsou prostituti a prostitutky. To je zajímavá záležitost. Opakovaně jsem viděl hochy, zase hochy. Skoro nikdy to není žena, která by chodila za prostitutama. Vždycky jsou to homosexuálové, že? Prostitutky. A někteří ti lidé, to je opravdu výrazná menšina, není to časté, ale třeba najdete chlapa, který mu je 45 let a on měl za celý svůj život styky jenom s prostitutkami, s nikým jiným. Já mám pocit, že to je takový derivát spíš agresivity, protože když si někoho koupíte, tak vlastně to má něco společného s násilím, nemohu si pomoci. Takže taky se to vyskytuje jako závislost na té prostituci. Závislost na masturbaci nebo obecně na autoerotice je dobře známá a
My dneska občas vidíme muže, který nám přivedou hlavně jejich manželky nebo partnerky. Dneska spíš partnerky než manželky. Manželku už skoro nevidíme, že? To je vzácný tvor manželka. Partnerky jsou to většinou. Oni si na to dávají pozor, když někomu řeknete, že je to manželka a ona není, tak to u nás je. Takže lidi přivedou do ordinace svého partnera a říkají, doktore, dělejte s ním něco, on celý noci sedí u toho počítače, tam tuká a kouká na ty čuňárny. Já se vždycky snažím těm hochům vysvětlovat hlavně to, že masturbace je normální, ale není normální s tím otravovat partnerku. Že? To jako je velmi nepříjemný, když takovéhle věci by lidi měli dělat v intimitě. A tak my samozřejmě můžeme jim vyhovět i v tom, že jim trošku snížíme tu naléhavost těch sexuálních motivů, takže se to dá i léčit tyhle závislosti. Je to takový nový druh sexuální závislosti. Ta genderová specifičnost, o které jsem mluvil, no vykládejte to feministkám. Zatím proto nic neudělali. Jak s udělání? My jsme udělali paragraf, podle kterého může i žena znásilnit muže. Kolik myslíte, že jsme takových žen viděli? Já teda žádnou. Viděl jsem několikrát ženu, která znásilnila jinou ženu. Lesbičky to někdy dělají. Tak jako to bylo, to se stává, ale že by žena znásilňovala muže, velmi vzácné. V době hluboké totality jsme jednou posuzovali dvě prostitutky pražské, které znásilnili vojáka. Pistolí, kterou mu ukradli, mu hrozili, takže s něma musel mít intimní styk pod hrozbou násilí, což je teda znásilnění. Že? Proč to tak je? No tak jsou proto samozřejmě dobré důvody. Já jsem tady ukazoval ten Y-chromozom. Ti mužský jsou prostě méně dokonalé bytosti. Platí ten princip, prosím pěkně, i u subhumánních živočichů. Princip samčí vulnerability. Podívejte se, když vezmete pohlaví spontánně potracených plodů, 75% spontánně potracených plodů jsou plody mužského pohlaví. Přesto se těch ženských rodí pořád míň než chlapů. Vždycky je to ta přesto tam těch chlapů je prostě vždycky víc nějak při tom porodu. Organizační vliv fetálních androgenů, to znamená, může za to zřejmě ten mužský princip. No. Jsou tam samozřejmě velmi jasné nějaké zvláštní fáze v tom vývoji toho mužského tvora. Je obecně známo, já nevím, psychologii vy nestudujete, kdysi byl velmi populární pokus Harlova a jeho manželky s deprivací rodičovské lásky nebo rodičovské péče u opic. Občas se to v psychologických těchto vyskytuje. Ono je to považováno za neetické a nesprávné, takže moderní psychologie to spíš potlačuje. Ale oni opravdu naprosto jednoznačně prokázali, že když odejmete opičímu mláděti maminku, tak projde teda tím, čemu říkáme deprivace, nemá tu ten kontakt s tou matkou a že je rozdíl mezi opičáky a opicemi. Prostě samičky jsou méně zranitelné tou deprivací. Naprosto field study můžete vidět v absolventech dětských domovů. Děti, které vyrostou v dětských domovech, tak je naprosto jasné a můžete to statisticky doložit kdykoliv, že ty ženy jsou daleko úspěšnější ve společnosti než ty kluci. Jo? Kluk, který vyrostl v dětském domově, většinou má velké problémy se socializací. Zatímco ta dívka, ta se vždycky nebo většinou nějak chytí. Je tam velký rozdíl v té odolnosti těch pohlaví a to je prostě ve všem. No. Co se týče příčin těch menšin, těch sexuálních deviací, tak genetické faktory se nikdy dokonale nedoložily u těch homosexuálů a transsexuálů, kteří jsou tak jako nejsnáze zachytitelní, jo, aby jsme si rozuměli.
byly už jaksi vytipovány nějaké geny, ale když vezmete lidskou genetiku, ta je tak složitá, že to rozhodně to není geneticky definovaný jednoduše, jednoznačně a dominantně. To znamená, nějaký genetický faktor předpokládáme, ale ne úplně jasný. Prenatální organizace mozku je doložená, je experimentálně. Když tam ty fetální androgeny působí trošku jinak, tak se ten mozek vyvíjí prostě jiným způsobem. To tedy funguje dokonce, ale zase jenom statisticky, někdy ano, někdy ne, nevíme jak. Potom je představa, že některé deviace, zejména ty patologické parafílie, třeba pedofílie nebo sadismus, že mají něco společného s nějakou patologií toho mozku, zejména v tom limbickém systému. Dneska je doba magnetických rezonancí dynamických a takových kouzel, takže možná nám učenci přinesou nějaké výsledky. Zatím jsou to výsledky spíš rozporné. Já bych se hodně vsázel u některých těch parafílí na specifické učení v několika letech po porodu. Když se prostě ty kachničky mohou naučit následovat svého vychovatele, tak je docela dobře možné, že ten lidský novorozenec se také něco zkučí. A když je přihlédneme k té zajímavé genderově nevyváženosti, tak bych chtěl poukázat na jednu obecně známou věc, že prostě chlapec po porodu, novorozenec mužského pohlaví, má takováto varlata, která má potom až někdy v 15 letech. Všimněte si, jak veliká varlata mají novorozenci chlapci. A ta varlata jsou tam doprovázena samozřejmě pubertální hladinou testosteronu, která trvá půl roku. Nikdo, ani ten největší učenec, neví, co to vlastně s těmi chlapci dělá. Takže tam se někde formuje možná něco v tom mozku, co by mohlo potom v té nějaké patologické podobě se uplatnit. Nevíme. No, co se týče těch zločinů, no tak já jsem to tady jenom tak nakous. Já myslím, že je samozřejmé, že ne každý, kdo má nějakou deviaci, tak musí páchat trestné činy. To pochopitelně takhle nefunguje. Prostě jsou to dvě entity, devianti a delikventi, a někteří devianti se stanou zločinci, ale rozhodně ne všichni a rozhodně ne většina. To znamená, my sami v té ordinaci občas vidíme lidi, kteří celý život měli nějakou patologickou poruchu, měli tendenci spáchat něco a nikdy se ničeho nedopustili. Ale ten prvek tam je, když už ten člověk selže a dopustí se toho sexuálního zločinu, tak je třeba s ním podle toho zacházet. Já bych řekl, že když se ti lidé snaží trošku spolupracovat v té léčbě, tak dneska není problém jim tu sexualitu usnadnit tím, že se výrazně utlumí a tam jiná cesta není. My neumíme z pedofila udělat heterosexuála standardního, neumíme ze sadisty udělat masochistu nebo dobráka, že jo, to ne, ale umíme ho sexuálně utlumit, takže když je rozumný, tak se to dá zařídit. Takže tam rozumní jsou málo kdy, to teda nepřiznávám, ale někteří jo, a někteří z toho docela profitují. I ti expozéři, no tak jako nechat se zavírat za to, že někde mávám přirozením na nějaké procházející dívky, jistě není moc rozumné, že? Takže takhle jsem to nějak myslím. No a teď tady jenom k těm transsexuálům, tak vidíte, že to je velmi moderní, ta nová péče o ty transsexuály, která pracuje s tou možností, prosím vás, ne povinností transsexuála změnit pohlaví, ale když chce změnit pohlaví, tak může, jak Harry Benjamin ukázal, tento americký lékař, tak ten to prostě udělal prvně u nějakého vojáka americké armády, který sloužil po druhé světové válce někde v Dánsku, takže mu změnil pohlaví. V Česku je zajímavá ta historie kolem Koupka, potažmo Koupkové, že jo? Ta dáma prostě vyhrála nějaký evropský soutěž,
soutěže v atletice a potom se z ní stal takovýhle elegantní chlap. Pan profesor Hynie ji vyšetřoval a říkal, že to byla, že ona byla mužský vlastně od začátku. Ona byla takovej ten mužský, co nemá při narození ten penis, jo, tak úplně jako zřetelný. A takže se tam teprve později došlo k tomu, že tam nějaká varlata byla a že ten testosteron se tam uplatnil. Tohle je ten pacient Harryho Benjamina, Jorgenson, George a potom Kristýna, že? Takže Kristýnka byla docela hezká. I když to není úplně pravidlo, tyhle podoby, to znamená změna muže na ženu je nejméně zdařilá v této agendě. Nejlíp se daří úplně opačně, female to male, protože holky předělaný na kluky, tak oni se dovedou chovat jako mužský, zatímco z toho chlapa dvoumetrovýho udělat slečnu, to je velmi těžko. Že? Takže oni potom taky nejsou vždycky spokojení, jo? Tak aby bylo jasno, tak jsou s nima problémy, protože se jim nezdá, že by jim bylo nějak tak pomoženo. Chci taky upozornit na to, že v té cílové sexuální roli ne všichni transsexuálové jsou heterosexuální. To znamená, slečna se nechá předělat na chlapa a potom místo, aby byla na ženský, tak je na mužský. Že? Nebo naopak, muž se nechá předělat na ženu a je z něho potom docela normální lesbička. To znamená, je tam asi tak 20% těch i v té cílové podobě vlastně menšinově orientovaných. No tak fetální androgeny už jsem zmiňoval. K těm androgenům ještě. Je tam jeden takový extrémní případ vrozené záležitosti, která se jmenuje testikulární feminizace. To jsou krásné dámy, většinou opravdu krásné a inteligentní dámy, které nemají vůbec žádné tělesné ochlupení, kdyby se dobře uplatňovaly v nové kultuře, kdy se depilujeme prakticky totálně, takže oni se nepotřebují depilovat, oni žádné chlupy nemají. Hairless women se jim říká. Je to genetická porucha nikoli těch pohlavních chromozomů. Jsou to muži geneticky, mají XY pohlavní chromozomy, mají normální vyvinutá varlata schovaná v tříslech a mají takovou trošku jako rudimentální pochvu, ale nemají žádný penis ani nic, co by se penisu podobalo. Celá ta záležitost vzniká tak, že oni mají fermentovou poruchu, při které se testosteron stane periferní tkání neúčinný, to znamená ani mozek těch jedinců, ani jejich tělo není vystaveno účinku testosteronu, i když jeho tam dost, jo, toho testosteronu. To ukazuje, že tam je ten vždycky problém s tou citlivostí těch tkání. Je zajímavý, že ty lidi, že tyhle ty ženy, ty ženy s testikulární feminizací nemají žádná z těch popsaných případů, je to velmi vzácný, takže ono je jich jenom několik na světě, ale žádná z těch popsaných případů neměla problém s sexuální orientací nebo identifikací. Žádný. Oni se cítili naprosto jednoznačně ženami. Nebyl tam, ten testosteron se prostě neuplatnil. Takže jenom abyste si uvědomili, že existují i takovéto přírodní všelijaké doklady toho vlivu. No a to postnatální myšlení a chování je fakt ovlivněno výrazně tím prenatálně organizovaným mozkem. Nějak to tam funguje a nejde to výchovou změnit, to opravdu nejde. Tak já už to nebudu, to jsem to nějak přehnal. Jenom abyste viděli taky, jak ta transsexualita vypadá statisticky. Podívejte se, jak tady po roce 90 najednou stoupl počet transsexuálů, kteří žádali o změnu pohlaví. Do té doby to bylo pár lidí a pak najednou nám to takhle vyhouplo a pak to najednou šlo zase dolů. Teď je to trošku zase někde vejš, ale kolísá to prostě, tady to byl zcela jistě takový ten produkt té liberalizace určitě, ale ono to nebylo tak nedostupné ani dřív.
Je fakt, že u nás teda jednoznačně převažuje počet female to male transsexuálů nad těma opačnýma. Zatímco západní Evropa a Amerika má naprosto jasnou převahu těch male to female transsexuálů. Nikdo neví proč, my jsme to v době hluboké totality spojovalo s tím, že toho komunismu se přece jenom těm ženám žilo o něco hůř a teď už to ani na to nemůžeme asi tak svádět a furt to trvá prostě, furt je těch jedních víc než těch druhých. No, nebudeme tady vyučovat diferenciální diagnostiku. Já jsem tady o tom mluvil, jo? To je ten poslední vývoj toho human rightismu, kdy se tvrdí, že transsexuál prostě není nemocný a že je normální, takže bychom ho neměli diagnostikovat, ale měli bychom ho léčit, takže já nevím, jak to máme zařídit, abychom léčili někoho, kdo je zdravý. Prostě pokud to máme nechat v těch seznamech nemocí a řad vad, tak to musíme. My jsme vždycky říkali, že transsexuála je třeba posuzovat jako člověka s chybně vyvinutým pohlavím a takhle s ním pracovat, ale nevím, jestli se to někdy vyřeší tak, aby všichni byli spokojeni. Takže děkuju za pozornost. Tak může mít někdo zájem o muže i o ženy. My známe bisexuální pedofily třeba. Ale známe i lidi, daleko víc lidí o sobě řekne, já jsem bisexuál, než já jsem homosexuál. Já mám pocit, že ty 4% Kinseyho bychom snadno dosáhli, kdybychom k tomu přidali ty bisexuály. A já když se ptám, a proč si myslíte, že jste bisexuál? No protože já jsem měl taky ženský. No ale to mělo 60% homosexuál. Jo, to není jako... Takže já mám pocit, že tam se trošku zaměňuje to chování a orientace. Já jsem ještě fakt neviděl nikoho, kdo by na falografu prokazatelně stejně dobře reagoval na mužský a na ženský. V tomto smyslu bych teda toho bisexuála takhle chápal. Ale buď tam nejsou vůbec žádné reakce, takže je třeba si uvědomit, že ten falograf je taky jenom přístroj a asi 30% těch testů prostě nemůžete vůbec hodnotit, takže se moc nedopočítáte ničeho. Takže to tak nemusí být. Ale naše sexuologická škola s tou bisexualitou pracuje takto. Jakože to je bisexuální chování. Může se tak někdo chovat, jistě. Ale že by to existovalo jako bytostně, ono by to bylo trochu proti přírodě, kdyby si ten člověk nedovedl. Já jsem poznal jednoho bisexuála, on teda byl velmi takovej bigotní a říkal, já jsem bisexuál. Jsem říkal, čím ty objekty tak jako rozlišujete. A on říkal, no tak na felaci si pořídím kluka a když potřebuju ten sex, tak to zase ženu. Tak jako na ten pohlavní styk vlastně. To měl takhle rozdělen. Ten o sobě tvrdil, že je bisexuál, ale myslím si, že tam šlo o to bisexuální chování prostě. No tak většina knih ji uznává, jo, ale já jsem ji nikdy neviděl, tak abych mohl přísahat, že to je opravdu pro toho člověka stejně hodnotný erotický podnět obě ta pohlaví. Myslím, že to tak není. Dokonce i u těch pedofilů si myslím, že to tak není. Že pedofil reaguje na specifickou charakteristiku dítěte, kterému ale Školářský, to je významný český psycholog, který se sexuologií dlouho zabývá, ten tomu říká dětskost. No, dítě je dětské, takže to může toho pedofila vzrušovat i, že dítě je i chlapeček, i holčička, takže tam to někdy je opravdu složitý takhle rozdělit. Není to úplně rozhodnutý. Když to vezmete mezinárodně, jsou i prominentní sexuologové, kteří naprosto jasně mluví o bisexualitě. Nic neuděláte, co funguje, ale mnohý muž nemá nic, co funguje. Ne, a já to nemyslím nějak ve zlým. Je to prostě tak, oni ty transsexuálové někdy, hlavně protože chtějí být v té opačné roli, jednoznačně preferují ten vzhled. No a to trápí ty muže, kteří chtějí být ženami.
se podívá ráno do zrcadla a vidí chlupatýho zarostlýho mužskýho. A teď na sobě zapracuje, holí se, šmajchluje, nechává si depilovat vousy a nedaří se mu to, protože normální chlap, když má hustý plnovous, to teda jako odstranit, to skoro nejde. Jo? Takže a to by ani nebyl ten nejhorší problém. Nejhorší problém je ten vzhled. Chlap má ramena, že? Ty mu nezmenšíte. Chlap má hrubej hlas, no můžete ho poslat na nějakého foniatra, který mu ty hlasivky nějak znetvoří, ale to, ten výsledek není už plně zaručený, takže je to obtížnější z mnoha ohledů. To byly ty historické věci, které se udály opravdu. No. Ale u nás se to začalo dělat až po válce, někdy v 50. letech prvně. To prosadil to tehdy profesor Hynie několika těch transexuálů a to byly spíš raritní záležitosti. Takže víc už potom v těch 60. 70. letech už to bylo poměrně častý, ale myslím, že až teď v poslední době se taky zásluhou toho Harryho Benjamina. On založil Harry Benjamin Society a oni udělali velmi, velmi takovou průkopnickou práci, že to prostě rozklasifikovali a celý ten proces prostě umožnili fázovat. Já vždycky říkám, když ti transexuálové přijdou a mají už pocit, že budou v té opačné roli, tak říkám ne. To je proces, roky trvající proces, který se může kdykoliv zastavit. Já mám řadu pacientů, kteří nikdy nedokončili změnu pohlaví a nejsou nespokojeni. Prostě se na nějaké cestě zastavili a už potom dál nešli. Myslím, že to bylo lepší, než bychom je dokopali k nějaké té změně pohlaví, protože co jsem zažil nespokojené, tak většinou to byli lidé, kteří to pohlaví změnili. Tam už potom není žádná cesta zpátky. Když vám jednou penis rozpreparujou, tak už ho nikdy neskonstruujete. Takže oni pak můžou mít pocit, že o něco přišli. Ne. To je perinatální záležitost. Podívejte se, hermafrodit, tedy pokud se narodí člověk s neurčitým pohlavím, tak to nikdy nemůže být věcí nějakého jednoho centra. To se musí řešit genetika, endokrinologie a to dělají pediatři, protože vy to pohlaví musíte nějak rozhodnout. Já jsem naposled na tenhle problém narazil, když německý ústavní soud přišel s tezí, že člověka nemůžeme přece po narození, když má obojetný genitál, určit jako muže nebo ženu, že musíme počkat do 18 let a pak teprve ho nechat rozhodnout. Já jsem říkal, my se zbláznili. Teď si představte, že budete mít někoho, kdo má neurčitý pohlaví a vy řeknete, že to není ani kluk, ani holka a pošlete ho do mateřské školky, do školy, prakticky až k maturitě a potom teprve ho necháte vybrat. To prostě takhle nefunguje. To pohlaví musí být určeno i s tím rizikem, že se spletete. Určeno tak do 19. měsíce. Jo? Takže tam už potom my můžeme samozřejmě jako sexuologové radit lidem, kteří mají nějaký takovýhle problém. To se sám čas od času stane, že se ti doktoři spletou. To se může stát. Není to neznámý. Úplně nejslavnější případ je z dílny Johna Moneyho, to byl prominentní americký sexuolog, který vyznával tu teorii toho skriptu, to znamená, všechno se ten člověk naučí. Tam mu přivedli nějaký židovský dítě, chlapečka, který mu při rituální obřízce někdo blbě zapnul kauter a upálili mu penis. A John Money, věren tedy z teorii skriptu, říkal, tak ho předělejte na holku, a bude holka. Chlapec vlezl do puberty, byla holčička jak z cukru, bez problémů. Pak najednou šel do puberty a byl z něho kluk. A bylo vymalováno, jo? Takže to se někdy tak stane. Tvrdí se, a myslím, že to je pravda, mám za to, že vůbec nejprominentnější expert na toto je americký, z Bostonu je ten člověk, Mayer Balburg se jmenuje, opravdu třída. Když jsem ho slyšel přednášet na toto téma, on se v tom hodně, on je dětský chirurg, tak se v tom vyzná. A ten vždycky říkal, že největší problém je odhadnout, který to novorozeně mělo ten mozek
preparovaný tím testosteronem. To kdybychom věděli, kdybychom to uměli změřit, takže by ty sexování byly daleko úspěšnější. Protože zatímco u těch holčiček se to vždycky nějak vyvede, ty se přizpůsobějí, i ty mužské roli, ale ty kluci s tím mužským mozkem, to prostě se provalí a je to problém potom. Takže tam se to musí hlídat. No. Ale těch nezdarů není moc, já si myslím. Berou hormony. Takže doživotně něco berou. Jistě musí být substituovaný. My jim odstraníme většinou gonády, pokud si nevynutí, aby se tam nechali. Někteří transexuálové, female to male, odmítají se zbavit vaječníku. Já jenom nevím, kdo jim je bude hlídat v tom břiši. Je to trochu problém. Dobře, ale jenom... Ale, takže se jim ty hormony musí dodat. Ale no, jenom ne, to je ten problém právě, že někteří jsou transsexuálně orientováni a já jsem tady uváděl ten testikulární feminismus, kdybyste se řídil tím, ten člověk je mužský, že? To je 46 XY, má varlata, dokonce varlata, ve kterých se tvoří spermie, přesto je to ženská. A nikdy nic jiného není a necítí se ani nic vejít. Dokonce podle mínění expertů to byly ženy opravdu krásné, dokonce nějaká slavná hollywoodská herečka byla testikulární feminizace. Takže z tohohle hlediska mě přišlo strašně legrační, já nevím, jestli si to pamatujete, možná ono to je takový okrajový téma, ale přednedávnem Němci zavedli to, že při narození nemusíte určit pohlaví. A byla kolem toho obrovská diskuze, já jsem koukal na nějakým německým kanále, kde nějaká dáma vykřikovala, že ji zbavili v dětství zbytečně varlat, protože ona je mohla mít. Tak jsem si říkal, no jestli byla testikulární feminizace, což by bylo logický, tam se ty varlata berou, protože tam to riziko toho maligního zvrhnutí je samozřejmě násobně vyšší než u normálních jedinců. No takže... Prostě to spojili, to je největší problém, je, že to spojí všechno dohromady. To máte jako tady ten pražský pochod těch homosexuálů, jak se říká, kde 80% jsou transexuálové a transvestiti a takový lidi, kteří jsou spíš nápadní něčím, než aby to byli takový ty standardní jedinci. To je velký problém, třeba jak já to vidím, těch diskuzí kolem těch změn pohlaví a kolem té identifikace sexuální, tam se do toho vždycky vnese něco, co skoro ani nemáme na mysli. No, nenapíše to někdo, to není žádný úplný voluntarismus, existují mezinárodní statistické klasifikace. Mezinárodní dělá Světová zdravotnická organizace, to nedělá jen tak někdo, jo, to dělají komise, takže vychází se z těch lékařských klinických dat, prostě to, co se léčí, to, co dělá problémy. Co se týče těch deviací, tak většinou i ten mezinárodní úzus sleduje počínání americké psychiatrické asociace, což ne vždycky je úplně dobře, protože ti psychiatři přece jenom k některým věcem mají málo takových klinických přístupů. Tak například je to tam, třeba vemte si sexuální dysfunkce, nemyslím teď deviace, dysfunkce, poruchy erekce, poruchy sexuální touhy, poruchy orgazmu. Tyhle poruchy málo kdy jsou tak jako jednoznačně psychogenní. Přesto v mezinárodní statistické klasifikaci porucha erekce je definována tak, že nemá žádný organický podklad. Ale když máte poruchu erekce u 50-letého chlapa, tak on tam většinou nějaký organický podklad taky je. Že? Buď je to hypertonik, nebo má nějakou arteriosklerózu, nebo má zvětšenou prostatu, nebo co já vím. Prostě tam je potřeba mít takový ty psychosomatický postoje. Já myslím, že v tomhle je ta sexuologie hodně psychosomatický obor. Takový celostní, jak říkával akademik Charvát, Plahé. Takže ne vždycky to, jako to máte pravdu, to je ve vývoji, to se prostě pořád mění. To je taky zajímavá nauka, to srovnávání těch zdravotnických klasifikací v pohledu na ty sexuální deviace, ale i na ty sexuální poruchy, je to opravdu velmi zvláštní.
vyvíjí se to zase pod tlakem té společnosti a toho, co ta věda lékařská zase vymyslí, že? Takže se vždycky to trochu posune zase o něco, ale není to za uzavřený proces. Ono je to dáno podle mého názoru hlavně tou neurčitostí v některých těch menšinových provedeních té sexuální orientace. Je zajímavý teda, že daleko víc jsou zastoupeny homosexuální orientace u mužů, což nedává moc logiku, protože mnohem neurčitější sexuální orientaci mají ženy než muži. To je taková zvláštní danost, které moc nerozumíme. Ale etologové vysvětlují, nebo ty evoluční sexuologové vysvětlují udržitelnost, trvalou udržitelnost homosexuality, že ta se tady vyskytuje od pravěku, že jo. No, od pravěku moc nevíme, ale od starověku určitě, že jo. Homosexualita byla nepochybně u starých Řeků, je doložená literárně a dá se doložit, myslím, že i u těch Peršanů a u takových těch civilizací. Tam je to dáno tím, že někteří etologové tomu říkají strýčkovské a tetičkovské chování. Oni, ti homosexuálové, jsou prospěšní, protože oni nestrácejí čas soubojem o samičky, lesbické ženy nesou těží o muže, takže jsou to takový hodný tety, že jo? Oni jsou v té společnosti docela vítaný. Homosexuál je mezi ženskýma strašně oblíbený tvor, protože takovýho chlapa by pohledal, že jo? On je čistý, uhlazený, on je neobtěžuje, že jo? Ježiši. Kdo by si ho nepovažoval. Takže oni jsou sociálně docela úspěšní. No. Nestrácejí čas s potomstvem většinou, že jo? Takže nemají ani ty investice do potomstva, můžou rozdávat, uplácet, stanou se z nich šamani nebo nějaký oblíbení, teda mediální hvězdy a podobně. No, nejsou neúspěšní lidé, homosexuálně orientovaní jedinci. Nemají potomstvo. Ale protože je jich tak strašně málo, tak to nemá žádný praktický vliv. Ty ostatní to prostě zvládnou. A navíc teda někteří homosexuálové mají potomstva až. To ono to není tak úplně nemožný se rozmnožit, že? Ale není jich mnoho, to jo, to bychom... Ale rozumím vám, jako zdá se to takový nepraktický, že? Proč to ten Darwin nechá běžet, ten stvořitel? Ale je to tak, no, prostě jsou tady. Já vám jednu, než to pan farář teda jako promyslí, tak já bych přišel... Já si nebudu nic promýšlet, protože to je otázka velmi komplexní, že jo? Já mám jednu praktickou zkušenost. Já nevím, jestli vám říká jméno něco Rocco Buttiglione. To byl, nebo je asi ještě, italský teolog, který svého času byl ministrem pro evropské záležitosti v italské vládě. Já jsem v té době byl poslancoval a byl jsem předsedou Evropského výboru tady v našem parlamentu a přijel jsem do Říma a Rocco Buttiglione, když slyšel jméno Zvěřina, tak na mě vystartoval a říká: Páter Zvěřina, to byl jistě váš příbuzný, vy se mu strašně podobáte a takhle. A tak jsme se tak nějak dali do řeči a zjistil jsem, že to je velmi sympatický člověk. A on byl teolog a učil na několika prestižních evropských univerzitách a já jsem tenkrát jsem ho teda potkal a seznámili jsme se jen tak jako opravdu oficiálně. A pak jsem byl evropský poslanec a když nás tam zvolili, tak se volila nová Evropská rada a Rocco Buttiglione nastoupil tu grilovačku před těma poslancema. A Rocco Buttiglione je opravdu velmi inteligentní člověk, který zná asi 8 světových jazyků a je opravdu kultivovaný katolík, tak jak má být. A oni se ho tam začali ptát na takové věci, jako je homosexualita, rodinná politika, takové ty věci kolem rodiny a tak. Takový ty, oni věděli, kdo to je, že jo, takový ty feministky tam početně zastoupeny. No a on neudělal nic jiného, než že jim vysvětlil, já jsem to aspoň tak pochopil, jak to teda ten katechismus a ta církev jako myslí v této věci. Nedopustil se žádných faulů, jak někteří
jako takový ty trošku fundamentalističtěji myslící křesťané mají tendenci v této věci být až takový hodně, hodně útočný vůči těm homosexuálům a vůči ženám, protože to ne, ale protože zastával koncepčně ty teorie a ty postoje, které katechismus tehdy představoval, a myslím, že představuje do dneška, tak co myslíte, nebyl zvolen a museli ho Italové vystřídat za nějakého Niemanda, který neuměl žádný jazyk, kromě italštiny a ničemu nerozuměl, ale to je prostě, říká se tomu politická korektnost, já mám dojem, že je to trošku zvláštní, protože nevím, proč by teda komisař evropský nemohl být pravověrný katolík, mně to nepřišlo moc demokraticky v té chvíli, no ale je to tak, no ale jenom jsem to chtěl jako ilustrací, že to může dělat nějaký problém, že... Bych se možná toho chopil teď já, pane docentu. Možná myšlenka na tu vaši otázku. Já myslím, že pan docentu, nebo pan docent jako lékař, nebo jako odborník, přece nemůže, to je otázka těžká tohleto, ale prostě představte si, teda jste ten pacient, přicházíte do sexologické ordinace a jaký tady místo může, jakoby, jaký místo v tomhletom procesu má mít katolická sexuální morálka? Jako, asi přece jakoby těžko, že jo? Samozřejmě, no, žijeme ve společnosti, která není jakoby principálně katolická. Jako tady není, tady je prostě společnost, která funguje na nějakých principech, názorů mnoha lidí, mnoha struktur, mnoha pohledů, říkáme tomu demokratická společnost, vlastně tak jako laik v politologii to chápu, a tudíž vlastně jako tady se všichni řídějí nějakým konsenzem, který teda přijme ta většina, řekněme. A samozřejmě medicína tohle to musí nějak reflektovat. Já nemůžu přijít k lékaři, myslím si aspoň na, jako je to i otázka pro ostatní, samozřejmě nemůžu třeba přijít k lékaři, nevím, jak sexologický ordinace s nějakým svým teda problémem a tam bude si prostě sexolog katolík a řekne, pane Nováku, nezlobte se, jako ne, jako mě tohle zakazuje katolická sexuální lika. To prostě nejde, prosím. Tak z toho vyplývá, že jej odporúčania na život sú v konečnom dôsledku dobré pre každého človeka, ktorý sa pre ne rozhodne, aj keď možno zdanilo v prvom kroku ťažké. To nie je veda, pretože ja vás nepomôžem rovno na... Z pohľadu teológie máte pravdu, samozrejme. To je pravda. Říkáte to, ano, z pohľadu teológie to říkáte správne, ale ja sa obávam, že proste tenhle ten princíp vlastne není možný v současné společnosti aplikovať. To by bylo rozhodnuté. A nezlobte se na mě, mám pocit, že je to dobře. Protože to bychom vlastně se mohli dostat do situace, že zase přijdeme k lékaři, který bude třeba jehovista, a on řekne, jako ale já vám nedám transfuzik, který vím, že to prostě můj víra zakazuje. Jestliže my vlastně žijeme z toho, že je tady svoboda, že je tady možnost realizovat jakýkoliv postoj a názor, a nikdo nás za to... Je, Otázka je jednoduchá. Podívejte se, já musím respektovat etické principy, které zastává ten pacient. Já nikdy neprosazuju léčbu, která je proti jeho zásadám. Když si přeje tomu odolávat, tak on to většinou zvládne sám, on mě nepotřebuje. Já vám řeknu naprosto necírkevní a nenáboženský příklad. Přišla za mnou dáma, která měla dvě děti a byla vdaná někde na Šumavě. A mluvil jsem s ní o jejím sexuálním životě a nakonec jsme zjistili, že je transsexuálka. Že se cítí být mužem. A dvě děti a manžela.
A já jsem mi vysvětlil, co by to znamenalo, taková změna pohlaví. Ona říká, no já si to teda rozmyslím, já se přijedu ještě ukázat. Dlouho jsem ji neviděl, asi za půl roku přijela a říkala mě, pane doktore, já jsem to promyslel a já už dožiju v této roli. A bylo, jako to jde samozřejmě, to já s váma souhlasím, no ale jako abych já tedy, protože to jde, všem říkal, můžete se na to vykašlat, zůstaňte ženská, i když jste nešťastná, i když chcete být chlap, to asi úplně univerzálně nejde. Ono já bych skoro řekl, že velká část takzvaných těch transsexuálů vlastně nikdy neudělá žádný krok k tomu, aby změnili pohlaví. To je možné. No tak každý pacient samozřejmě si může vybrat, jestli s tím svým problémem bude k tomu nebo k tomu lékaři, jestli to nebude řešit přes nějakého léčitele, to je dneska velmi oblíbená cesta. Dívejte se, já s pacientem vedu dialog a hledáme cesty, pochopitelně. Představa, že já trvám na tom, že ten člověk musí změnit pohlaví, není. No ty základní věci u nás v Česku hradí pojišťovny. To znamená léky, vyšetření a základní chirurgii. A jak dlouho to třeba trvá? No celý ten proces, když to jde bez nějakých komplikací, tak 3 až 4 roky. A to potřebuje hned dovolen nějakých doktorů spousty, nebo prostě jenom přijdu a hned za vám robí den? Vystačíte si s jedním, když na to přijde, ale... Zase ty chirurgové, to nejsme my, že? Takže to už je zase jiná disciplína. Homosexuální pár. Když 2 lesbičky adoptují dítě, já s tím nemám vůbec žádný problém. To funguje naprosto znamenitě. Ale 2 chlapy, já nevím, aby si hráli na tatínka a na maminku, 2 mužský. Já neříkám, že to není možné. Chraň pán Bůh, ale že by na to muselo být nějaký extra právo, to nevím proč. Ty lesbičky většinou nějaký děti vychovávají, když jsou v páru, protože jedna otěhotní a nikdo se neptá, jak to bylo a co, a mají dítě, má maminku a tetu a je to v pohodě, že jo. Ale když má dítě 2 táty, tak já nevím, jak to bude vypadat. No, já neříkám, že to musí ti lidi nějak tohle. A ještě jednu věc. Uvědomme si, že mužský jsou mužský, i když jsou homosexuální. A mužský jsou nestabilní a agresivní. Mají větší tendenci zlobit. To znamená, to dítě v tom mužském kolektivu není úplně jako v ideální situaci. Já bych byl velmi opatrný s tímhletím. Vždycky cituju, a mý homosexuální kamarádi mě vždycky takhle u piva hodně nadávají. Já jsem před lety ještě byl ve Stuttgartu šéfem sexuologického abteilungu na univerzitě, psycholog, teda tam není medicínský ten obor, nebo tehdy nebyl, nějaký pan profesor Siguš, a my jsme mu tam ještě v době, myslím trochu, to bylo tak na přelomu těch 90. let někdy, tak jsme mu tam vykládali, jak teda u nás taky prosadíme to registrované partnerství a to. Teď jsme čekali, jak on nás tak jako přivine a řekne, dobrý kluci, to je fajn, tak to takhle dělejte. On říká, tak to ne, chlapci. Vy chcete heterosexualizovat naše homosexuální zvyky. Žádný takový, žádný registrovaný partnerství. On byl gay, jo, a věděl dobře, o čem mluví. Ono to není tak úplně černobílý tam a nemyslím, že by pro homosexuální muže byl optimální prostor dělat. Navíc já, co znám takhle ty homosexuální páry mužský, tak ty se vyznačují poměrně vysokou nestabilitou. Jako, neříkám, že všechny. Jo. To, možná by mě někteří sexuologové neměli za to rádi, ale já, co jako, můžu říct, a znal jsem nebo znám jich řadu, tak tam u těch mužských je to složitý. 2 chlapy jsou vždycky méně stabilní bytosti, než dvě, a ta nestabilita je kontraindikace k té adopci. No právě, já myslím, že to pro to dítě je riskantnější prostě, když má
dva chlapy jako základní rodinu. Tím nechci říct, a nikdy jsme to taky neprosazovali, že když ten jeden z toho homosexuálního páru má dítě, že by je nemohli společně vychovávat. Proč ne? Tam je nějaký problém právní, kterýmu nerozumím, kterýmu bych teda docela se přimlouval, aby ta osoba, která žije s tím tatínkem ve společné domácnosti, byla tedy osobou blízkou i pro to dítě, když už je tam ten biologický otec. My jsme nikdy neřekli, jako myslím sexuologové nebo psychiatři, že když ten člověk má dítě a je homosexuál a bylo jemu svěřeno do péče, tak nikdy jsme neřekli, že by mu je neměli svěřit, protože je homosexuál. Jo? To v žádném případě. Ale když bych se rozhodoval, ono totiž ti gejové to někdy tak jako přehrávají do takové situace, jako že oni zachrání ty děti z těch dětských domovů a tak, jenže těch gejů žijících ve stabilním vztahu je pár stovek, to nejsou žádný masy, které by vytáhali ty děti z těch dětských domovů, to v žádném případě. To opravdu se jedí spíš jako, to bude takový to hraní si na tatínka a na maminku, nebude to nic jiného. Myslím, že to není úplně šťastný, teda ty adopce tohohle typu. Ale říkám, jako nějak uzákonit osobu blízkou tam, kde je k tomu jako nějaký důvod, tak to bych, proto bych byl, protože tam se dokonce i jsou kazuistiky, že to jako nebylo úplně dobrý, když třeba ten otec biologický onemocněl, tak oni měli, ospody měli tendenci to dítě tahat hned do dětského domova, že? Protože tam je vlastně cizí teta nebo cizí strejda, to jako nepůsobilo. No a když je slušná sociální pracovnice, jak si s tím poradí, já myslím. S kterou se vidíme vzácně, většinou vzácně jako jednorázově spíš, nebo potkáte jednou, dvakrát, protože oni si většinu těch problémů řeší sami, takže nějaký sociální studie, já mám dojem, že nejsou dělané. Ani u nás, ani v zahraničí. Nějaké statistiky existují teď, co se týče stálosti těch registrovaných partnerství. A myslím, že doktor Procházka s tím přišel, tam nějak statisticky dokazoval asi na 150 párech, že jsou stabilnější než ty heterosexuální dvojice. Což já nevylučuju, že jo, ono to taky trvá strašně krátce, když to vezmete, když se to uzákoní, ten pár let, s tím jsou ještě takové zkušenosti, takže nevíme. Ale osobně bych se vsadil, že ty lesbičky budou podstatně stabilnější. Příjemné oběma partnerům, co není proti vůli těch oběma partnerům. Je to konsenzuální a pozitivně hodnocený, no tak to není nenormální, nebo ne, nenormální. Není to, může to být nestandardní, může to být deviantní v tom statistickém smyslu slova, ale nemusí to být chorobné, patologické. No ano, nemělo by to být postihováno. My jsme kdysi byli dotazováni, jak definovat pornografii, takovou tu, kterou už zapovídáme, a tak jsme tam říkali děti, my tím myslíme hlavně děti před pubertou, ty by neměly být přijatelné, ty by měly být trestné. Potom neakceptovaná agresivita, to znamená agresivita, která narušuje tělesnou integritu toho partnera nebo té partnerky. No a potom myslíme si, že by to měly být exkrementy, teda protože to je takový hodně neestetický a nevím, proč by se to mělo někde prodávat. I když jsou teda fantasmagoristi, kteří si to prostě mažou všelijak. No a když jsme tenkrát chtěli zakázat i moč, tak přišli ty prodejci těch kazet erotických, nevím, jak je to teď v této branži, a ty se prostě narvali za pissing a říkali, že je o to obrovský zájem, o to pomočování. Tak jsme říkali, no tak pomočováním se snad opravdu nikdo nějak nepoškodí, tak jsme to tam nechali tenkrát. Ale od té doby se nás na to nikdo neptá už, jo? To bylo tenkrát nějak taková doba, kdy se nás ještě policie chodila zeptat na to, co by mohlo nebo nemohlo být. No tak záleží. My když děláme průzkumy, jestli na tom záleží,
profesor Weiss už to dostal do těch dotazníků v těch průzkumech a tam se zdá, že asi 20% žen říká, že ten partner by měl mít penis, řekněme, spíš nadprůměrně dimenzovaný, jo? Že, to na ně, že je to důležitý pro ně. No tak u takový partner ženy vždycky doporučujeme, aby si vybírala mužskýho, který má ten penis takto dimenzovaný, a aby si nevybírala někoho, kdo má penis podprůměrně dimenzovaný a po 10 letech manželství mu oznámila, že s ním není šťastná, protože má malej penis. To je velký problém. Ale opravdu já z těch zkušeností, z těch patologických situací, kde jsme vyšetřovali muže s těžkými malformacemi penisu, tak se mně zdá, že opravdu, když si ti dva prostě padnou do oka, když jsou k sobě takový, řekněme, ohleduplní, no tak prostě i ten mužský téměř bez penisu může být docela přijatelným partnerem pro ty ženy. Takže není to tak, jako že by to bylo conditio sine qua non pro partnerský vztah, ale pro některý ženský, a ono platí tam hlavně, kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. Jo? Já vám řeknu příklad ne o velikosti, ale o době trvání soulože. Přišel za mnou pacient, a to není vtip, a říká, pane doktore, já trpím předčasnou ejakulací. Já říkám, no a jak dlouho u vás trvá pohlavní styk, teda, když se do toho pustíte. A on říká, no tak asi 20 minut. Říkám, člověče, tak to jste docela jako nadprůměr celostátní, to je přece v pořádku, a co vám na tom vadí? Když manželka si našla nějakého milence a ten to dokáže 3/4 hodiny. Takže když potom jako chce ten druhej toho druhýho jako nějak dostat, tak na takovýhle věci to je ideální. Děkuji centrovi za krásnou přednášku, i vám, vážení hosté, jste dneska přišli. A nechcete se nás podpořit na našich facebookových stránkách, komentáře nebo jenom obyčejným lajkem. Ještě připomenu příští přednášku, vedný pan profesor Stanislav Přebyl na téma rozvody, takže pokračujeme takové... Trošku upřesním, pater docent Stanislav Přebyl a vlastně bude hovořit o kanonickém právu týkajícím se prohlašování manželství za neplatné a vlastně všechno, co souvisí s manželským právem. A za 14 dní potom plukovník Eduard Stehlík, významný český vojenský. Takže jsme